V tomto okamžiku byl závěrečný osmý dostih dnešního programu cena EBF rovina třetí kategorie na 1800 metrů. Pro tříleté nezvítězivší koně odstartován 11 nezvítězivších aktérů, tedy na trati do čela dostihu Lemien, ale společně s ním je tam také Sisy Pop, z nějž Hordubal tam zbíhá a zřejmě se ujme vedení. Dále také v předním sledu Guillotine Shave a z nějž Kissy Storm. Teď je to tedy Hordubal a Sisy Pop na vedoucích dvou pozicích. Třetí Kissy Storm, na čtvrté následuje Lemien, dále potom Guillotine Shave a také Polish Pearl v tom sledu zhuštěném od první do šesté pozice. Dále pak už s rozestupy Morgan, za ním následující Oggy. Na předposlední pozici je to Angel Beauty a polouzavírá Fulmine Luna. 1200 metrů do cíle, teď už méně, koně míří na konec protilehlé roviny a dostanou se na začátek Lahovického oblouku. Kilometr do cíle závěrečné položky dnešního programu v čele Hordubal a Kissy Storm, za nimi na třetí pozici Sisy Pop, na čtvrté je tam Guillotine Shave, dále pak následuje průběžně na páté příčce Lemien, společně s ním je to také Polish Pearl a Morgan, za nimi Famous Veily. V zadní části pole s Famous Veily také Oggy, předposlední Fulmine Luna a pole uzavírá debitantka Angel Beauty. Aktéři točí do finiše posledních 600 metrů do cíle ceny EBF. Na špici na bariéře Hordubal, druhou stopou Kissy Storm, za nimi se snaží rozhýbat finish Guillotine Shave a teď se právě Guillotine Shave dostává na úroveň vedoucí dvojice, nebo do této chvíle vedoucí dvojice. Kissy Storm akceleruje a také středem dráhy favorit Polish Pearl při svém prvním životním startu. Posledních 200 metrů do cíle a Polish Pearl ze stáje Marčelevo s Baržanem Urzabájevem už je o délku o dvě první. Poslední stovka do cíle a Polish Pearl zvládne tento svůj debut vítězně. Polish Pearl na prvním místě, druhý Hordubal, třetí Guillotine Shave, na čtvrtém místě Famous Veily a na pátém zřejmě Kissy Storm. Viděli jsme dnešní závěrečný osmý dostih, kterým byla cena EBF. Zatím neoficiálně v tomto dostihu vítězně debitoval, už jsme mluvili o tom jeho výborném původu, kun číslo 1 Polish Pearl, reprezentant stáje Marčelevo, sedl s žokejem Baržanem Murzabájevem, pro kterého to tedy je dnes druhé vítězství.